Vy mi zabouchá omezovač, on mě hned vole lízne. Chceš mě řadit? Pojď. Zmrt. Pojď kozičko, ty vole. To je zajímavé. Ty vole, to nedá, to pojebe. Pojď, nebrzdí, nebrzdí. Já už na to mrdám. Čuráku, vole, paráku. Fuj, ty vole, já mám rozprouděnou krev z toho zmrda. Vole, byl jsem, vole, 10 metrů před cílem, ty čuráku. Jsem, vole, fuj. Hovado. Nemáš na kardiáka, brácho. Kardiák je nejrychlejší tady v celom městě.